Vítejte u prvního ročníku předávání ESUBA Oscaru. A toto jsou naši kandidáti na cenu za nejlepší herecký výkon. Čas box, tady máš pánev. Každý pátek to tady duní. To je samej team building, mejdan, bootcamp. Můžu se k vám přidat. O vítězi rozhodnete právě vy hlasováním na Facebooku. Link najdete v popisku videa.